dělá coaching. Graça. No takhle, když tady zase tím se to nerozhýbe do toho kopce, že jo? Už jsme trochu ujeli. Nás dojdeme do kopce. Nějaká 924 nebo kopce. Ta zlatá? Ne. To je nějaká šedá. Teď je nějaká stříbrná. Jo. A ta GT3 stará.
vůbec bys nepotřeboval s tím nějaký rychle silnější auto jako na to? Ani náhodou. Už nějak kloužou gumy. Kloužou gumy, veď? Už to nedrží, jako to drží předtím. Slušně posekl. Oholil. Ukázali nám palet. Kdo? S Porschákem? Fakt jo. Ty pičo, ty pičo. Kurva. Já už nesmím koupovat další kolo. No, ještě jako jedno. Ty vole, perfektní. Fakt krásný. Stroj je řezník, ale tohle byla taková tyhle krásná plynulá jízda. Tyhle holky už v bramboře. Kam to dát?